Areálu dílen Střední školy automobilní v Ústí nad Orlicí se uskutečnil další ročník ústeckého autosalonu. 19. pokračování neslo pod titul Šestiválce a ekomobilita. Tentokrát se ale celá akce neobešla bez deště. Již pár minut po začátku celé akce se do dílen v Hilvátech začaly sjíždět davy lidí. Letos je hlavní výstava zaměřená na šestiválce, jak motocykly, tak osobní automobily, všechno, co jsme šestiválci sehnali. Loni byla Itálie, předloni byla První republika, východ, západ, už si ani nepamatuju ze těch 19 let, co všechno tady bylo. Program letošního ročníku opět nabídl celou řadu výstav a show. Rozhodně zajímavá věc je návštěva Martina Kolomého a Bugeda týmu, který jel Dakar. Pak si myslím, že výstava o Františku Alexandru Elsnerovi, který projel kus světa jak před druhou světovou, tak po válce. Mnoho návštěvníků zaujala prezentace Tatry 815 Bagheera týmu s Martinem Kolomým, několikanásobným účastníkem dakarské rally. V tomto vozidle je motor Girtech, je to 13 litr o výkonu 980 koní s krutícím momentem 4200 až 4500, záleží podle naladění. Spotřeba je někde kolem 120 litrů, celková váha vozidla je 9200 kg. K vidění byla také například zemědělská, zahradní nebo vojenská technika. Opět nechyběly ani hybridy a elektromobily či elektrokola. Je pěkný tady ten jeřábek, je tady nově teďka letos. A celkově ty auta pěkně to tady mají připravený. Mají to pěkně udělaný, no. Myslím si, že to je dobrý, akorát že škoda, že nevyšlo teda počasí. Stovky exponátů vystavených po celém areálu byly zapůjčeny od řady lidí. Mám hromadu kamarádů, ty mají hromadu kamarádů a už několik let oslovujeme i lidi, který neznáme a dohodneme se většinou. Příštím roce by se měl uskutečnit jubilejní 20. ústecký autosalon.